Určitě, já si myslím, že extra motivace není potřebná. Je to zápas o sobě, jak jsem naznačil. I diváci určitě nás poženou dopředu a ty hráče to motivuje. Tak já sám v mé kariéře jsem něco takového nezažil. Měli jsme určitě soupeře, s kterým jsme nehráli rádi a asi pro Baník je to ta Plzeň, proti které se nám hraje těžce. Tak určitě nepodceníme, ale určitou roli to může hrát, protože doteďka Plzeň dostala v lize nejméně gólu, takže si myslím, že je to určitý problém a my bychom toho mohli využít. Já si myslím, kromě Romana Potočného, který bude pikat za 4 žluté karty, tak jsme všichni připraveni do zápasu. No, určitě neřeknu, v jaké sestavě nastoupíme, ale v sestavě už máme jasno.